Ahoj, vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li let's play ze hry Empire Total War. Ano, slyšíte mě, Xardese. Tak já vás tu znovu vítám u našeho dalšího videa a budování Rakouské říše společně tady s Prahou, Morava, Čechy. Jinak, v minulém díle jsme řešili politiku, nakopali jsme zadky Francouzům, když myslím, že jsme nakopali, tak opravdu nakopali, moc ve velkém, za to jsem moc rád. Pak nám ještě vyhlásili pořád Španělsko, válku, to nevadí. Poláci se tady pěkně roztahují, dobyli už Srbsko, Bosna, no prostě problémové území, která bych ani pořádně nechtěl. A nějak mezi sebou, nějak všichni nějak společně válčíme. Evropě uprostřed, žijem si v blaze. Tak jo, no taková malá rekapitulace toho, co se stalo, co se nestalo. Tak já se kouknu, co budu vyrábět tady. Tady máme jeden park, jednu. Tak tady budeme vyrábět tu. Tady to můžeme postavit na prachy dáme. Tak já dám další, tak jak to vypadá. Přemístím vojsko, počkat, tady je obrovské vojsko, se nepletu. Ano, obrovské, dobré, kvalitní vojsko s velkýma fročkama, kdyby nás chtěli Švédové zaútočit. Tady je to samé, i když je tady ta domobrana, ale my do pole s touhle nebo s tímhle mužem, abych nikdy nevyrazil do pole. Tedy jako zhrad vem, to takhle se to myslel pro mladší generace. A tak já dám další tah a uvidíme, co se z toho vyvrbí. Španělé neútočí, Polsko pořád stejné. Osmanská říše ta se rozpadá. Oh, moc dobře. Švédové nechtějí zaútočit, Švédska se bojím, to se přiznám. Aby mi nevrazili kudlu do zad. Mongolská říše, no tak pak už mě nic jiného nezajímá. Už jsem vysmátý. Gruzie, Piráti, naschle. Tak načítáme, pánové, dámy. Všechno postaveno, krásné. Krásná to věc. Maďarsko objevila se. A tady není snížená, není. To jsem moc rád, že se tady objevilo další město. Co se objevilo? Barbarský stát, no to mě podrží. Máme 8 000 jenom zatraceně, to znamená, že toho moc není. Já ještě fakt válku nechci vyhlásit, dokud zase se mi nezvedne příjem na 10 000, to řeknu na rovinu. To je námořnictvo. Tak to udělám vojsko s jedním panákem, s tímto půjdu sem. On je vyžené, konečně opravíme. A pošláme sem námořnictvo. Tady opravit, dobrá. Nejdražší už je to uprostřed této Evropy, to se přiznám uprostřed, protože tady máme nejvíc všeho. Tady máme chtěl jsem postavit, vidíte ty, lepší hradby, tady jsem postavil, za jeden tak se postaví. Tady jsou už postaveny, to je krásná věc, krásně a zatraceně. Já tady prostě málo prachu na všechno. Tady je to zatím volnost. A už nemáme peníze. Kouknu se. Fakt je to strašně všechno nákladný tady zatraceně. Tady dáme. A tady já nevím, co tady dát. To je asi na vydělávání peněz. Asi vypadá to tak. Aha, už nemám peníze. Vidíte? Prostě s touhle armádou tady mají taky vojsko obrovské. Tady řádová pěchota, tady je jakž takž nějaká armáda na ubránění se. Tady nemůžu s tou. Tady mám domobranu. Můžu zkusím rozpustit. Jo, v pořádku. Nezbývají žádné vesnice, koukneme se na politiku. A to by mohlo jít. Ministři a premiér, skvělé, moc skvělé, justice. Ten má jeden, druhý, třetí, čtvrtá.
No, 4 hvězdičky. A oh, tady má víc hvězdiček, skvělé. Justice. A justice zvedá mora. Represe, minus 9. Ano, městský hlídek, maximální bonus k respekt. Ano, skvělé. To jsem potřeboval, obchod. Obchod je dobrý, nemi blokujou. Bohužel z Perzie a z Osmánské říše, tož. Což to nevadí, politika. Hej! Nábor. A máte pokoj, výstavba. A hradby, opevněné hradby. Tady bych mohl mít přes těch 10 tisíc plus minus. Španělsko se nevylodilo nikde, to je moc dobře, Polsko to je v pořádku, tyhle stahy Rusko jsou pořád dobré, tady Švédsko. Ano, vrno, skvělé. Jak tady vidíte, tak tady ukazuju tohle namotičícíma hodinkama se, tak tady je to hodně nebezpečný, to hodně. Tady Švédy, tady bych potřeboval tak armádu velkou, oni tam tak nebudou mít takový. Agenti, her Argent. 97, 50, je v pohodě, jednotka. Vidíte, co všechno staví prostě. My stavíme v řádě co. Prestiž, Lechtates. Braniborsko, skvělé, moc do... Ty velký město, wow. Hele, to znamená, že tady budu potřebovat ty... hostinec, jak na to koukám, mám tady dvě obrovská sídla. 2000, ano, už mám dostatečné množství peněz. Kouknu se na za dva krát, to je fakt. A jo, budu mít šroubové bajonety, skvělá to věc. Pak mám i vynález tohodle, moderní zavlažování, skvěle. Moc, tady se kouknu, jakou má armádu. Wow, to není úplně zahození armáda, vedle toho, ty krásom. Tady nikdo ví, jak se dělá. Tady je plno. Kválí tam od hranic k hranic, jako nemůžu se tady nějak dokopat. Tak tady všechno je, všechno se dělá. Staví se to ve velkém, tady jsou za 4000, tak tohle dodělám konečně. Tady nic, tady taky nic. Nic. A tady za 1000. Dobrá. Kouknu se tady na armádu. To je má... Wow, to je... Jo, tady jsem už jednou párkrát se na ní koukal. To je slušná armáda, to je pravda. To je velice slušná armáda. Tady... Skvělé. Za chvilku se to pomalu všechno postaví. A... Myslím, že to bude dobrá. To je kupecký přístav. To bych zatrcně, já žádné město nedobiju. Ale můžu... Udělám tohle. Tady si postavím loďstvo malinkaté, tady má vojsko. Nic, co bych nedokázal a byl tady, Neapol, dobiju Neapol, přístav velmi chudý ten. Budu chtít zrušit, postavím tady přístav, který vyrábí vlastně lodě. Lodě, tady máme dva. Loďstvo a pak půjdu sem, Tunis. A jak jsem řekl, udělám tady prostě tu... Přes Evropu, tady Evropu nechám na pokoji, maximálně možná zkusím napadnout ještě tohle, uvidím, ty kras. Partizáni, wow, ty tomu, že nejsou vákové civilisti, kteří jsou donucí poslanou zvára proti nepřátelé i nepřátelé, wow. Ten má docela slušnou jízdu, na to koukám, ten má pluky, má staré naštěstí dělostřelectvo, no. Irská brigáda. Brigáda. Tady se nebudeme, tady se budou mezi sebou fackovat. Z Itálii vy... Oh, jsme u toho, a to je jedno. A dám další tah. Já přemýšlím tak nahlas trošku, jak to udělat. Že budu chtít rozšiřovat území daleko od Evropy, aby žádný evropský stát neměl důvod moc piskovat, že mu zabírám území, které by on chtěl ovládnout. Tím dospiju toho, že budou rozšiřovat území, budou negativní, ale nebude tak negativní. A jestli jako porazím Španěle, mi to je jedno, jako Španěle teď už mají stejně kolonie v Novém světě, tedy v Americe, v Jižní Americe, ve Střední Americe i v Severní, myslím. To všechno postavilo, wow. Kor... A...
Chorvatsku. Skvělý. Tak já už nebudu moc, já už nepotřebuju nic. Tak si tady udělám bojový přístav. A pak budu muset vynalézt tyhle věci, jak já nenávidím bitvy na mořích. To byste ani netušili, jak já mám silný odpor proti tomu. Tak jo. Tak, tady se nám vše... Ne. Tady ještě za 2000. Pak tady rezidenční sídlo za 4000. Tady uděláme... A tak, hostinec, ať jsou lidi spokojení. Dobrá. Tak, další tah v klidu, vojsko. K zatracení represe tady. Když vytáhnu s tímto vojskem, tak to bude zlé. Španělsko neutočí, skvěle. Za tři tady jsem udělal vojenský přístav, budu si moct udělat lepší lodě, nebo nějaké lodě, která náhodou by nějakou bitvu, ale proti Španělům, jak má málo pokročilou vědu, nebo větev technologickou u námořnictva, by bylo smrtelné se proti ním střetnout na moři. Všechno na souši se musí odehrávat. Agent. Wow, to jsme všechno hezky vynalezli. Wow. Dobře. Mongolská říše zničena. Jo, tak ty budeš mít zápalný, ty budeš mít tohle a takhle. Nebo bych mohl udělat zkusit Švédsko vřelé. A technologie. Já dám tohle, volební. Zatracení technologie, dám tohle. Tohle a ty mi dáš. Tak, a co ty na to? Tak ne, tak si trhni. Vřele. A nejlepší tady vztahy se mnou, když má nejlepší jsou tady. Aha, technologie, aha. Tak nic. Tak ty nejsi moc na technologické úrovni, víš, že ne? Technologie. Co ty na to? No, tak jsme se dohodli. Tak, technologie jsou. No a ty už chudáku nemáš co dělat, viď? Já musím postavit tu admiralitu, ano. Tu postavíme a vy zatím půjdete na akciové společnosti. Skvěle. Také se mi to líbí. Tohle postavíme. Tady taky postavíme. Infrastruktura. Tady už je postaveno. Ano. Tady taky postaveno. To ještě není postaveno. Tak tady postaveno. Moc. Moc skvělé. Fakt boží. Za jeden tah konečně. Takhle se mi to líbí. V klidu a v pohodě. Starání se o vlastní říši. V klidu. Bez námahy. Bez starostí. Postavíme se za chvilku armádu a jdem dobývat. Doufám, že v tomto díle aspoň vidíte postavení armády, postavení loďstva. To bude strašně stát peněz, jako. Au. Ty kráso. Politika. Ve Vídně to vřve. Vřve. Vřve nebo vřve. Ty kráso, justice taky. Tak ty jsou frajeři, pánové a dámy. Tady tady vládnou. Jako co vám je, jako politika? Jako nebudu zatěžovat? Dobrá, růst. Tak tu dělám takhle, jako dobrá, tak jako. Tu už tady máme. Za pět tahů. Wow. Garda. Umožní nábor granátníci, karbita, lehký nábor a my můžeme vlastně všechno dělat, co potřebujeme. To já radši no.
Zatím nic nepostavím, v pohodě. Tady to vylepšíme postupně radši. Wow. Tady to taky vylepšíme, taky vylepšíme. Taky vylepšíme, no. A nezbydou už nám prachy, jak na to koukám. Pořádné, jo. Tady to můžeme vylepšit. Čechy a Morava. Co? Co nám tady chybí? Jenom Vojenská akademie, to mě zatím netrápí. Ty krásu se blížíme pomalu sem stavbou. To je moc dobré vědět. A tady je. A tady za 2000. To znamená, že to za 3 kola se postaví. To stihnu. Dokonce let's play postavit loděnice pořádné. Pánové a dámy, můžete něco říct? Těšte se na pořádný masakr. Tohle mašinéry, až se doopravdy rozjede, tak Rakousko nezastaví nikdo. Vídeň, to je Rakousko, tam je nejmíň. Tam si... Ale agenti, skvělé, to se mi úplně naprd. Wow. Honosné sídlo. Dagestán zničen, to je, co to je za zemi. Tak jo, tak je to obrovské. Tady jsem. Tady. Za 4000? 10 000, nám se jenom vydělává 10 000, bohužel. Tohle postavíme, pak. Tohle postavíme. To máme, to je moc dobré. Jsou 4000. Tady. Nebudu předbíhat, tak tady to postavím. To se všechno pomalu samodostaví, samo všechno. To je maximum postaveno, taky dobrá věc. Hradby za 8000, aby se zvýšila spokojenost šlechty a prostého lidu. To je dobré, plus jedna věc. Tak zadarmo, trvalé. Za to jsem velice spokojený. Tak jo, no. To bude stát 8000, to nevadí, to... A pak 3000... Změním 3000 a musím někde postavit lepší cesty zase, opět. Přináší to fakt dobrý zisk. Tak vydělávám jenom 9000. Na to koukám. Tak málo. Dvanáct tisíc, jako když to dám sem, tak půlka. Jako Rakousko nejhorší, ty. Zatraceně. Co mi žere? Ne, seznam ne. Výzkum taky ne. A tak dáme jen tak prestiž. Rakousko je nejlepší. Wow. Osvícenství, ekonomika. Za tu ekonomiku jsem velice rád. Tak vláda, politika, obchod, ministři. No jo. A co mi to tak žere? Legrační hulvát, meze krutá pohlava, mecenář námořnictva. Matka Teresa, Marie Terezie se fakt, můžu říct, myhla povoláním. Ta moje. A zatraceně. A tady končí. Jsem lehto jenom naštěstí. Co to že... Tak jo, tak nám to dej, prosím tě, za les, Osmanská říše. Já vím, že jsem prodělal trošku zadek na tom, že jsem to tak neměl dělat, ale což. Tak to na to zapomeň. Takový věci ti nevdávat, nejsem blbec. Co, nedokážeš vyrábět technologie, si zaostalej, viď? No, už drží armádu obrovskou a začíná
Ty krásu. To je obrovské. Ty krásu, to je fakt obrovský. Armáda tady, vojsko. Šestá třída. Co to je vůbec šestá třída? Ano, šestá všechno. Ty kráso. To nebude taková legrace. Tak jsem si myslel. Badouch, ti pošlu sem jednoho. Aspoň tě využiju. Tebe pošlu sem. Vojsko, vojsko. Ty kráso, tak tohle. To, tak povede útok po souši, což to nevadí. Jestli si dohodnu s Benátkama, nebo Benátky napadnu. Ono to je republika, vidíte, jak se na to koukám. No, uvidím ještě. Ještě moc brzy na to. Ta další tah. Tento let's play asi bude hodně nebojový. Co mi pořád máte sničení z těch přístavů na poli, i tedy jako na v bitvě, v pozemní sem jako nestřetnete, protože říkám jako na poli. Nestřetnete, ale hrajete tady s loďstvem jako tak posouváte jako figurky na šachovnici. Tyjo, hajzlí. No, nebudu se rozčilovat, to nemá cenu. Další padouk, co já s těma budu zatraceně dělat? Západní Prusko. No, tak. Tebe tady musím dát církevní školu. Sextan, ten se za chvilku sám dodělá. Tak jo. 4 kola, v pořádku. Taky Akanabě chce stavět, tady to nechci stavět zatím, jo tady mi... Aha, tak tady se stala chyba zatracená. I když to nevadí, tady budu muset nějak dlouho armádu. Ne, že tady budu muset změnit, že tady lidi budou hodně protestovat. Za chvilku. Tady bude hodně manka, protože tady mám dva slévárny. Tak a nespokojenostnější třídy. Dokud tady mám velkou armádu, tak je to zatím v cajku. Tedy v pořádku. Za dva tahy se budu moct zatím stavět. Tady to je všechno postavený, jak se to kouká. Tak jenom je to. Tady se pomalu všechno staví, ne? Za 2000 tahy. Taky Vyborský hradby tady. Všechno v pořádku, tak. Zatraceně mi to tak štve. On blokuje mi naši stínom přístav, uf, jsem se lak. On tam, když jako mám vojsko, tak tam nemůžeme jako napadnout. Tak jenom mu blokuje. A není čího, naštěstí. A člověk pak nemusí opravovat za peníze. S tím, což to je dobrá věc, tak jen to udělat. Lidská práva. Co tady máme všechno? Takhle postavit, takhle. Tady máme jednu, tady ty krásu, tady to je hodně, jak na to koukám. Chybí tady církevní škola. A už se staví. Tak jo. Tak nám to ten hajzlík tady blokuje. Za 2 kola. Tady je to za 6, za 3 taky. Já kouknu se na to, co by... Tady tuž. Mě spokojenost, volání po reformě. Každý tak asi tohle. Počkat. Půl
skládu si přímo obchodní, každý ano, všechny budou vygenerují dvakrát 2% bohatství. To znamená dvakrát o 2%, tak to znamená, že tohle budu dělat okolik. A jdi dolů. Jo, 800, to znamená o 2%, no. 8, no, nie. Není to extra, ale na žol, když se to všechno sčítá pak dohromady, tak pořád lepší než drátem do voka a mít prázdnou truhlici, to je taky rozpočet, myslím, ne rozpočet, no, to je, my máme vlastně absolutní monarchii, což znamená tu věc, že císař nebo král, nebo my máme krále, má panovník, absolutní monarchie, to znamená, že ona vládne svým daně, majetek, králíka, nikoho jiného. Tady ještě budu muset postavit jednu lepší cestu. A ještě tady. Tak dáme tak. Tam to je... tady jsem ještě hloupé. Ne hloupé, tady mám ještě postavit, tady mi to úplně uteklo. Lombardie Milan, to se má, že já s Benátkama vyjednám mír nebo příměří a jde se na útok. Bohužel budu muset za chvilku končit, aby ten let's play nebyl moc dlouhý, kdo by se na to pak taky chtěl dívat, 40 minut, 30 minut bude stačit bohatě. Hop. A křesťanství budeš rozsévat, nebo nenávist, no, to je to už. Hele, tady máme admiralitu postavit. Kde to byl? Tady to bylo. Was wünscht ihr? Sabotáž. No, tak to zkusíme. A zatraceně, ale víme vojsko, nevíme ty počty, ale je to zdravá, podle vlajky je to zdravý. Infiltrovat. OK. Vojsko. Ty krásu, huláni, ty jsou hodně, morálka, větší dostřel, lepší, ty jsou nebezpečný. Ale. To je 5000, tak to je pálka, jako slušná, jako. Aha. Tak to jo. Se tady všechno pomalu postaveno. Tak ještě zlepšíme tento. Koukneme se na menšinové národy, na politiku. A ten je tady, vidíte. Přátelské. Požádat o alianci. Vojenský přístup, nekonečno. Uskytují právo, vojenská aliance. Mají stejně nepřátelé. A dohodli jsme vinovat var, požadovat zrušit vinovat, vyhlásit valkovenský přístup, technologie, aha, oni nemají nic. Aha. To by nám mohli dát a my dáme počkat technologii. Sem uvidíme, jsem zvědavý, jak bude reagovat na to počítač. Tohle za jedno území. No tak nic, škoda, zkusil jsem to. Máme vojenskou alianci. A to znamená jedinou věc, ano, jdem útočit. To znamená, že tady... Musel jsem se potrbat. Začnu s náborem, ano, pánové a dámy, to znamená, že to tyhle děla miluju. Skvěle, tu ještě jedna za jedno kolo. Tady si postavíme maďarskou jízdu. Ty jsou pak a to asi všechno. Mám pak karabíníky, ty jsou a to uvidíme. Pomalu a jistě uděláme. Zaútočíme. Tak fakt budu muset končit. To je zatraceně, vůbec se mi nechce. Hrál bych dál, ale už to trošku za chvilku přetahuji. Čas, tak postavím armádu, dám ji dokupy. A tím bych pak se s vámi rozloučím a ukončím tento let's play.
za chvilku budem dobývat a zem nasákne hrdou krví Španělů, těž psů a nežranců. Naše bodky, wow. Úplně nám se skvělé, agenti. Můžeš sabotovat? No, ty jsi ale šikovný. Tu je krásu. To je dobré, Gruzie je zničeno. Nás je v okolí. Infiltrovat. No, ty jsi ale šikovný jako. No, nebudu zprostý. Počka, tady máme vojsko, nábor. Tak tady máme, ještě máme malé, tak. Jeden, dva. A koho to ještě postavit, tak ještě postavit, rekrutovat, pardon. Karabeníci, ty jsou dobrý, když vystřelí, a ještě hulány takhle, dvakrát. Abych měl dostatečně silné vojsko. Jo, tebe tady také postavím. A dám další tah. A já myslím, že v Španělsku se má na co těšit. Myslím, že dostane klepec na takovej, na který jen tak nezapomene. A musím čekat ještě dva tahy, protože tam mám ještě karabiníky střelce. Dostatečně silnou jízdu mám, dělostřelectvo myslím, že budu mít dostatečně silný. Když zaútočím, to bude skvělé. Oni nemají hradby ani, to nevadí, ale rád používám dělostřelectvo, tohle. Je dostatečně fakt silné a účinné, takže. Dobře, řadová pěchota. Ty si koukneš takhle. Sabotáž. Ty půjdeš dále. A hle. Sabotáž. No, budem dělat pěkný škody těm frajerům jako. Když nemůžem škodit zatím jinak, no tak jim to zatím pěkně všechno. Porucháme, zničíme. Tady se staví, tady je za jeden tah. To je dobrá, tak vojsko, tady máme nábor, ještě za jedno kolo. Tady máme vojsko obrovské, tak já tady ještě dám. Takhle. Jsou větší, jsou 12 kalibrové a ještě jeden tah. Tady bych něco mohl postavit, jenom tady můžu stavět, tady to se všechno nějak staví samo. Tak, koksové výhně. A ať se neřekne, tak tady začnu stavit i tu akademii vojenskou. Takhle. Tady za dva tahy. Skvělé, moc skvělé. A když už postavím tu akademii, tak abych už mohl mít další, začít pomalu a jistě technologie vyvíjet nové vojenské, protože to budu potřebovat. Tady jsem dlouho zahálel s technologiema vojenskýma, šel jsem dopředu, snažil jsem se to vykompenzovat tu předešlou vlastně řadu větev, kdy jsem hodně dával, jenom mohli jste si všimnout samý vojenské věci, tak jsem šel teď na osvícenskou větev a na zatraceně, jak se to jmenuje, a na ekonomickou větev, nebo ekonomicko-zemědělskou, no prostě na ekonomii zvýšenou jako dohromady. Konečně zachystám armádu, konečně cítím to v kostech, to bude řeš. Doháje. Útočník je obránce je Rakousko, Vestálsko. Co si děláš ze mě kozy jak vozy s prominutím? Spojenci vyhlásil válku jinému spojenci. No a jako, jak se mám asi rozhodnout? Polsko útočí. Když teď dám, že půjdu vstoupit do války, to znamená, že budu útočit na Polsko-Litevsko. To nechci. Odmítnout a I'm sorry. Chris Gold. Dobrý den, nějak tak.
a už nejsme v míru. Skvěle. Afghánistán, ješkoj v oči. To radši se neviděl. Slezko další nová. Já se z toho pic, normálně se zastřelím. Tady ten kostelík, tady, ha. Já si normálně zastřelím, to je k vzteku, to je k zblití přímo. Fakt že jo, takhle jak to může dopadnout debilně. Untersucher. A jsem nechtěl, ale což? Meine Augen gehören euch. Sabotáž. Spionieren. No jo, ty jsi taky, ty jsi jak hrom do police zatrasně, ty mají obrovský námořnictvo. Myslím si, že to námořnictvo stojí za prd, vojsko. 1, 2, 3, 4, 5, to všechno berem sebou. Berem tady ještě jízdní kluky. A z tebe udělá... Ne, já jsem vůl jak anděl, pánové a dámy. A což, to už nevadí. A chystáme se na útoku. Chudák ten asi žádné zkušenosti nemá. Není tak starý, 44, to znamená, že... Velice, ale velice poroste dopředu. Tady tohle dobiju, pak dobiju tohle savojsko, to znamená, že tady budu mít klid. A tady, tady nás tady čeká hodně, hodně. Tady mám jezdecký regiment. Tady mám hulány, taky jízdu, střeleckou jízdu, to je dobrá hodně. 7, 8, 7, tu generálova tam, pak mám obrovské dělostřelectvo, jízdu mám tady na chrání dělostřelectvo a pak mám tady docela dostatečně obrovskou pěchotu, která je vybavena tím nejlepším, co může tento, tato doba nabídnout vlastně zatím. Co tady všechno máme, tady postavíme, už ani nevím, jo tady je takhle, tak tady postavíme, já nevím. Na prachy. Všude prachy, vidím prachy, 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 prachy. Tak přesně tady ukončím, žádný tah, tak uložit. Tudu, ale. A je to Xardes, sedmý díl. Ano, sedmý díl, to už je, wow, to je dobré. Xardes 7. Uložím, co si to tady, pic! Tak já se tady s vámi loučím, jestli chcete, jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte odběr, komentář, dejte like, jak chcete, to je na vás, byl bych za všechno rád, nebo i za kritiku, nebo i za pochvalu, člověk to pozbudí. Myslím, že tady naše rakouská říše se opravdu rozepíná, jako pravda, že jsem si asi další dva let's play se to nezměnilo, ale já jsem si chtěl vybudovat stabilní říši se stabilním příjmem a teď bude krásně dobývání tady tohodle. Půlka Itálie padne pod Rakouskem. Tak se zatím mějte a někdy zdár